To jsou nějaké grafity tam, tu. Koupili ho, když už takhle machruje, že ktože tady nebyl v oknu. Ježíš. A toho se smál. Když mě líbá Ježíš, tak se směje. No, on zase tak v tajku nebude, jak se tváří. Jo, a halucinace? Představy po té Ještě ráno jsem viděl myši, dívka, jo. všechno se to hýbalo, lekl jsem se tam nějakou poměrku, jak jsem si vzal ty vole? Tak ho políbil Ježíš a pak už žádný halucinace nebylo. Tak kde se nám dováme z pěšky? Ty kopli ho, když už tady machruješ a poskakuješ, že jsi tady nebyl v 6? Nebo ve 2. Nebo ve 2. Takže jsi to tohle pozdě. Já jsem šel s nima.